Příjemné, klidné, ničím nerušené nedělní poledne vám všem. Vítejte u přehledu toho nejzajímavějšího a nejdůležitějšího, co přinesl uplynulý týden. Začíná diskusní pořad televize Nova 7, čili 7 dní. V poslední době se nejenom v prohlášení našich politiků stále častěji skloňuje slovo národ a národní zájmy. Jedním z důvodů je pochopitelně připravovaná česko-německá deklarace. Dalším důvodem ale jsou konkrétní rozhodování nebo připravovaná rozhodnutí, jak naší vlády, která mají často ryze ekonomickou povahu. Ačkoliv všichni stále jednoznačně deklarují orientaci České republiky na euroatlantické struktury, některé jednotlivé návrhy některých ministrů i významných opozičních politiků opětovně vyvolávají otázku po směru naší základní orientace. Velmi zjednodušeně zní západ nebo východ. Dnes vám proto nabídneme pohled na události tohoto týdne očima zastánců dvou, řekněme, protichůdných pohledů. Jeden je pohledem člověka orientovaného jednoznačně na Evropu a západní civilizaci, člověka navíc pracovně i lidsky spojeného s Německem. Druhý pohled bude pohledem člověka, který vyznával, možná ještě vyznává, ideologii obrácenou spíše k východu, člověka, který v politice hrál vždy proti německou kartu. Tedy u našeho stolu se dnes sešli český velvyslanec v Německu, nezávislý kandidát za ODS do Senátu, pan Jiří Gruša, dobrý den. Dobrý den. Na druhé straně stolu bývalý předseda komunistické strany, nyní nezávislý kandidát do Senátu, režisér, filmový režisér Jiří Svoboda, dobrý den. Dobré odpoledne všem přátelům Sedmičky na Nově. Pánové, vy jste do politiky přišli z umění, oba dva jste byli umělci, pan Gruša spisovatel, vy filmový režisér. Nicméně stáli jste, tak obrazně řečeno, marxistickým slovníkem na opačné straně barikády. Pan Gruša byl disident, který byl po napsání románu, který vzbudil značný rozruch a byl určitou uměleckou událostí, románu Dotazník, emigroval, vy jste pracoval jako režisér ve filmovém studiu Barandov. Znali jste svá díla navzájem, nebo jak jste je hodnotili? Vzdáleně. Dneska, když jsme se sešli zde, tak jsme se dohodli o tom, že o sobě víme, ale já jsem neemigroval, já jsem byl emigrován a tím pádem tedy zbaven občanství, a takže jsem neměl v posledních více než 15 letech žádnou příležitost direktně vidět jeho díla na jevišti a ve filmu, protože když jsem já byl zbaven občanství, tak pan Svoboda právě jaksi nastupoval dráhu profilovaného umělce. Já jsem nikdy na barikádách nestál žádných, takže ani na opačné barikádě. Samozřejmě, že dílo pana Gruši já znám. Znáte škoda, v té době některá jeho? Konkrétně jsem znal Dotazník, samozřejmě tady existoval v samizdatech. A myslím si, že pan velvyslanec zase mohl třeba znát mé filmy, já nevím, z Berlína, kde třeba můj film jen o rodinných záležitostech o 50. letech byl v sekci tam přijat na berlínský festival. Dobře, nicméně teď jste v politice, přineslo vám ta vaše umělecká minulost něco do politiky, je to na překážku nebo naopak, jsou v tom pozitivní? No tak je to jedna malá výhoda, člověk se téměř ničemu nediví a to je v politice velmi užitečná vlastnost. Když jste pracoval na lidských charakterech, popisoval je, snažil se popsat nejrůznější charaktery. To zní trochu cynicky, co říkáte. Tak je to realistické. Je to realistické. Dobře, vám pane Svobodo. Já si myslím, že je výhodné do politiky přinášet určité momenty kreativity, která často politikům chybí, a jisté lehkosti, s kterou jaksi je člověk kreativní schopen reagovat. To jsou ty výhody, máte nějaké nevýhody? No ani nevýhody žádné nevidím, navíc já jsem v politice opravdu jenom hostem. Dobře, takže to byl krátký úvod, pojďme se podívat na události, jak šly za sebou, začínáme jako vždy minulou nedělí. Podle bývalého ministra zahraničí a předsedy Svobodných demokratů liberální strany národně sociální Jiřího Dienstbiera by parlament neměl přijímat doprovodné usnesení k česko-německé deklaraci, které by obsahovalo nějaké její výklady. Takový přístup poslanců by Dienstbier považoval za škodlivý a samu deklaraci znehodnocující. Parlament může podle Dienstbiera deklaraci prodiskutovat a má svrchované právo ji buď schválit nebo odmítnout. Takže pánové, je nějaký důvod k nervozitě, pokud jde o připravovanou česko-německou deklaraci, nebo ne? Možná ve vnitropolitické, na vnitropolitické scéně, ale bavíme se, ano, hlavně o vnitropolitické scéně. Si mohou někteří lidé na základě toho, že
nemáme parafovaný text deklarace, tak abychom ho mohli předložit, a to záleží také na našem německém partneru, nejenom na nás, že si mohou domnívat, že by teď z toho mohli nějakým způsobem vytlouct trochu politického kapitálu, ale myslím, že deklarace je lepší než jejich pověst u některých politiků a že to brzy všichni uvidí. Pane Svobodo? Já si myslím, vzal jsem to, co řekl pan premiér Klaus teďka ve čtvrtek ve sněmovně, řekl, že ve slovních spojních v deklaraci nikdo neobjeví něco, co by ho mohlo zásadním způsobem pobuřovat, a že nepadá v úvahu revize jakýchkoliv dokumentů minulosti, jejich rušení či přepisování. Deklarace, že je koncipována tak, abychom získali z naší strany co největší záruku, aby minulost zůstala už definitivně za námi, abychom se mohli věnovat přítomnosti a budoucnosti. Já nemám důvodu, proč bych panu premiérovi nevěřil, nemyslím si, že je to jenom předvolební retorika. Já nejenom osobně věřím, ale služebně mu musím taky věřit. Čili domnívám se, že by bylo, že můžeme ten text a priori jako říct, že ho budeme jistě parafovat, kdybychom byli v Senátu, a navrhoval bych dokonce, abychom ho parafovali v květnu u výročí 52. výročí konce války. Mají poslanci právo mít nebo mít možnost zasahovat do textu, nebo případně ten text doprovodit nějakou vlastní deklarací? Principiálně ano. Otázka je, že tento text je vypracováván vládou, která má určitou parlamentní pozici a je konzultován s opozicí, takže se to neděje bez vědomí poslanců. Ale jaksi samozřejmě se parlament může k tomu vyjádřit. Já však jsem toho názoru, že deklarace, jak slovo říká, je prostě co objasňuje věc, je objasnění. Čili cokoliv, co by toto objasnění nějakým způsobem dále znejasňovalo, je kontraproduktivní, nemá žádný zvláštní význam. Nicméně zakazovat poslancům cokoliv je prostě nesmysl, to nemůžu jako státní úředník ani udělat. Čili rezume je, že by to nebylo dobré, ale je to možné. I možné je všechno, jak jsem řekl předtím v politice, ale nebylo by to moudré. Moudré, pane Svobodo. Já si myslím, že k tomu není, že by to bylo znehodnocením té deklarace, protože jakmile by do ní samozřejmě se textově zasahovalo, tak je otázka, jak by na to reagovala druhá strana, protože tím by vznikly dvě různé deklarace, nebo by se je možné, myslím... Tak my vycházíme neustále z takové diskuze, jako že my máme problémy s tou deklarací. To není pravda. Problémy formulativní jsou na německé straně, čili já můžu přinést text v okamžiku, kdy německá strana řekne, to je to, a oni se psou daleko více mezi sebou než my. Čili počkáme, až řeknou pánové vyjednávači a naši přátelé a tak dále, věc je tak daleko, pak jsme teprve my sami tak daleko. Já myslím, že ta deklarace musí být konsenzuální, to znamená, musí opravdu být směrována k přítomnosti, k budoucnosti. Když byl v té ukázce citován pan Dinsbír, já si myslím, že on by si trošku měl přebrat svoji zahraniční politiku a přemítat nad tím, jestli třeba jsme neměli být účastni tehdy dialogu 4+2 jako 5+2 a vyřešit ty otázky už tehdy, tak jako si je vyřešilo Polsko, které si myslím, že s Německem mělo daleko dramatičtější problémy než Česká republika. No tak, to nějak komentovat, proč jsme si my nevyřešili dřív problémy? Já jsem byl, jak si tak říkají, dokola poslán až poté, co ta lhuta uplynula, jako někdo, kdo by to měl napravit. Takže myslím, že jak si tady je určitý časový sklus, který je dán, prostě malou, ta změna byla tak prudká a ty problémy se zdály v porovnání s Polskem menší a otázka je právě, jestli to bylo správné ohodnocení. Já si myslím, že menší problémy mohou často komplikovat život víc než ty velké, protože o velkých je předem jasné, že je musíme vyřešit. To bylo to, nepochybně to bylo zanedbání tehdy diplomacie. Na české politické scéně se nejvíc diskutuje o slovíčkách, nakonec i na oné slavné schůzce u pana prezidenta, o tom byla řeč. Vyhnání, odsun, nucené vysídlení. Jakému termínu vy dáváte přednost? Zaprvé nejde v našem vyjednávání o deklaraci již o tyto termíny. Termíny jsou dány v angličtině a anglicky se jmenuje expulsion, removal a transfer. To znamená vypuzení, přemístění, přesunutí a přestěhování. Takže to je základna, o kterou se nám jedná, a jde v podstatě o překlady do obou jazyků. Vyhnání je překlad do němčiny, který je podle mého o jednu významovou rovinu níže, je dramatičtější, a čeština má význam tohle, ale že se jedná o expulsion, o tom nikdo zná. Ten základní text je v angličtině, Ten text, kde tyto termíny byly formulovány, byl v postupu anglicky napsán a byl přeložen jak do češtiny, tak do němčiny.
A každý národ si to přeložil tak trošku, tak říkajíc podle sebe, aby mu to víc vyhovovalo. Takže Němci předložili to jako Vertreibung, to znamená vypuzení, ale v němčině je slovo Vertreibung daleko méně dramatické než u nás. A my jsme si to dokonce přeložili jako vyhnání, tím jsme vlastně převzali trochu retoriku jisté části krajanstva a to nám teď vlastní špatný překlad nám komplikuje život. No, já s tím souhlasím, myslím si, že je to do jisté míry problém lingvistický a že zejména by neměl ten problém hrát tak dramatickou roli směrem k současnosti, protože opravdu musíme myslet na současnost a budoucnost. Německo je náš partner, je to náš největší ekonomicky mocný soused. Čili hledejme jaksi cestu. Když pan kolega bude takhle mluvit ještě chvíli, tak no, hned vás zvu do své ambasády, do zahraničně politického oddělení. Já jsem se právě mnozí vzpomínám na pana Svobodu jako na předsedu komunistické strany, který hřímal dost proti. Ne, já jsem nehřímal. Já jsem prosím vás tehdy hřímal proti té části dohody, kde šlo o lingvistický problém, kde ku příkladu byl použit termín Bestehendegrenze, nikoli Staatsgrenze. Víme, pan velvyslanec může potvrdit, že to trošku už problém přestává být lingvistický a začíná být právní. Navíc tady jde o deklaraci, zatímco v té v roce 1992 šlo o smlouvu. Deklarace a smlouva jsou právní. Má to právně úplně jiný význam. Že? Dobře, pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme dál. Státní svátek České republiky byl příčinou dalšího vyhrocení sporu mezi premiérem Václavem Klausem a předsedou sněmovny Milošem Zemanem. Předseda vlády ve svém projevu varoval před takovými hodnoceními naší současnosti, která se vědomě dovolávají horších stránek každého z nás, což podle Klause připomíná útoky komunistů na československý stát před 50 lety. Ačkoliv Klaus nikoho nejmenoval, proti jeho projevu se ostře ohradil předseda sněmovny a sociální demokracie Miloš Zeman spolu s předsedou komunistů Miroslavem Grebeníčkem. Takže pánové, tento projev a reakce vlastně zabrali takovou první polovinu tohoto týdne na politické scéně, bylo to takový trochu šlágr. Jak to vidíte vy? Jde o osobní, máte pocit, že jde o osobní nevraživost spíš, anebo o regulérní spor politických koncepcí? Tak já jsem například přednesl v neděli daleko ostřejší projev než Klaus a nikdo mě nekritizoval. Z toho vyvozuju, že to má určité, k 28. říjnu určité osobní, máč by musel pan Zeman o mě říct také něco nemilého. A z toho vyvozuju určitou podrážděnost, kterou považuji za úplně zbytečnou, protože je jasné, že když mluví předseda vlády, tak mluví za danou koalici a za lidi a tak dále, a že má určitou jinou koncepci než jeho opoziční poslanec a že ten se k ní většinou vyjadřuje, často nelichotivě. Když se podíváte do spolkového sněmu, to bychom, my prostě jsme taky někdy, jak se říká, příliš tenkou kůži, prostě ty věci se musí vydržet v politice, když se to někomu nelíbí, no tak já přece tady nejsem od toho, abych říkal ze zásady to, co se musí líbit všem. Máte pocit, že to není ten spor, ten slovník není drsnější, než je tomu v Německu nebo v Evropě? Ne, slovník je často drsnější, reakce je zbytečně podrážděná. To já si hlavně myslím, že začínají ty problémy psychologické, to antagonismu těch dvou lídrů, pana Klause a pana Zemana, začínají vlastně zastírat občas racionální společenské problémy, které existují. A že je to výrazem toho, že do jisté míry, asi v tom se mnou třeba nebudete souhlasit, ODS po volbách poněkud ztratila stabilitu a ztratila především schopnost postavit určitou vizi, kterou postavila v roce 92 a teď jakoby v té vizi docházely síly. Na druhé straně u sociální demokracie se mi zdá, že chybí reálná alternativa toho vývoje a rovněž tudíž, že se vlastně uchyluje k slovníku, kde se masírují svaly. Trošku si myslím, že tady je také hraje roli předvolební retorika. Musíme vnímat, že budou senátní volby a vlastně oba ty titáni politické scény by rádi na tom něco získali. Je legitimní, když někdo při příležitosti státního svátku si ohřívá, tak řečeno, stranickou polivčičku předvolební tu? Je to běžné? Nikdo si znova opakuju. Jde o interpretaci vládní koalice určité historické události. Opozice ji musí nebo může většinou vidět jinak. Otázka je, do jaké míry
budeme prezentovat tyto záležitosti retoricky, to znamená jako řečníci. A mě nejvíc popuzuje jedna věc na české politické kultuře, že je prostě možné hospodské žvanění i v parlamentě. A že je prostě možné podrážděně reagovat na legitimní práva a na to hospodské žvanění nechat projít beztrestně. Já si myslím, že by ty reakce skutečně, že v tom podrážděném slovníku, já nevím, třeba slova jako zneužití funkce premiéra, nesmysl. V době, kdy slavíme výročí státu, který premiér pomáhal rozbíjet, to myslím, že je prostě jaksi zatemňující, nebo naopak slova pana premiéra, Zemanova slova jsou nenávistná. Já si v té souvislosti třeba vidím teďka heslo svého protikandidáta za ODS na billboardech pana Zemana z ministerstva vnitra, který říká, tam, kde končí slušnost, musí nastoupit síla. Slušnost, teď já nevím, co on tím myslí, jestli tím myslí kriminalitu, protože díleři drog a tohle to je kriminalita, ale jestli vlastně tím nemyslí to, co říká třeba místopředseda SNS pan Tomáš Sokol, který zase interpretoval premiérův výrok tak, že kauzu výrok, on říká, tvrdě naznačil všem, kteří by chtěli kritizovat způsob, jakým u nás probíhá ekonomická reforma, že budou označeny za ty, kteří chtějí vrátit vývoj před listopad 89. Čili vy si také myslíte, že to je spíše, že to je mnohem více nebo částečně aspoň psychologický problém obou dvou, to znamená, že tam hraje ta osobní nevraživost asi větší roli. Já jsem přesvědčen, že tam vlastně je souběh těch dvou problémů, to znamená, na jedné straně je to psychologická nevraživost, kde se jaksi personifikuje ten problém, což je nebezpečné pro politický vývoj. A na druhé straně, jak jsem už řekl, že vlastně oba ty póly trošku zabředly se svými vizemi, že neví, co s tím dál, což se ukáže potom v dalších tématech. Jak vidíte? Já se na to dívám prostě velmi jednoduše. Právo interpretovat českou historii prostě má ministerský předseda stejně tak dobře jako představitel opozice. Já jsem myslel, pan Svoboda řekl, že ODS došla jakýsi motor, síla, schází vize sociální demokracie, naopak nenabízí alternativu a proto se uchyluje k jako reálnou alternativu. Kdybych si myslel, že ODS chybí vize, nepouštěl by se do tohoto složitého podniku nástupu do české vnitřní politiky. Naopak ta vize tady je a tato vize potřebuje prostě potřebuje jasné hlasy, toť vše. Ta vize je prostě jasná, je to vize občanského státu, vize, kde prostě platí inteligence a individualita víc než prostě korporativní a tak dále věci. To všechno jsou důležité momenty a tam je potřeba pokračovat dál. Víte, mně se zdá, že ta vize dochází třeba v tom, že na billboardech čtu, že starosti řádného občana jsou i našimi starostmi. Problém je v tom, že to vlastně tak v tom uplynulém období nebylo, že tady vlastně zákonodárství, které do jisté míry generovala především ODS a měla tu velkou většinu, koalice myslím tedy celá, takže v těch zákonech spíše se vždycky straní vlastně ochraně zločinu před ochranou slušných lidí. A to je velký problém. No tak to já si nemyslím, protože vezmete heslo, které čtu na prosadíme vaše zájmy, to je jako prosázíme vaše nájmy, skoro tak stejně dobré, protože tato hesla mají často charakter příliš obecný, proto já sázím na jasné. Já jsem to uvedl z toho důvodu, že vlastně myslím si, starosti řádného občana jsou i našimi starosti, jednak to implikuje otázku, kdo je vlastně řádný a kdo neřádný občan. Ale za druhé je to heslo, které vlastně je z hlediska té klasické polarity, do jisté míry je to sociálně demokratické heslo, že jo, to není konzervativní heslo. Dovedl bych si představit účinnější. Pan Klaus řekl, že se sociální demokraté dovolávají toho horšího, co v člověku je. Je to jeden motiv, který zazněl z jeho projevu už častěji. Je to pravda nebo ne? Já s tím souhlasím v některých částech, samozřejmě v té předvolební retorice. Konkrétně třeba pokud jde o majetková přiznání, myslím si opravdu, že tam jde se dovolávají o jistou nabídku občanům, že teď to bude sebráno těm,
kteří zbohatli a tak dále. A že se hlavně absolutizuje, že tady nedošlo vlastně k určitému etickému rozvrstvení, že část lidí zbohatla zcela legálně, legitimně, prací, podnikáním a tak dále. A druhá část lidí opravdu zbohatla tím, že kradla, zneužívala zákonodárných mezer. Čili že hraje na to jakousi takovou českou... Na tradiční české necnosti, závist, nenávist. Které bychom my měli spíše jaksi se snažit jako je dojít k určité supresi těchto... Prostě my dokud společnost nerozrůzníme v přiměřeném slova smyslu, dokud prostě tak nemůže být dynamická, nemůže produkovat, nemůže vyrábět užitečné, chytré produkty pro svět. A to toho nedocílíte tím, že prostě předem lidem budete vykládat, že se jim postaráte o věci, o které se jim jako politik postarat nemůžete. Dobře, pánové, poslední věc. Máte pocit, že je užitečné, když takovéto spory se propírají na veřejnosti? To znamená, že se všichni o tom dozvíme, máme možnost si udělat svůj názor, nebo je lépe, když je to někde utajeně uklizeno v šeru stranických sekretariátů nebo nějakých vyjednávacích místností? Moderní svět téměř bez hranic je znám tím, že medializuje, zprostředkovává skoro všechno. I kdybychom to chtěli dělat za zavřenými dveřmi sekretariátu, někdo to vynese ven k vám, pane Vávro, do Nově, aby to druhý den vysílá. Já s tím souhlasím, mě v té, jak si znova opakuju, mě v té věci vadilo, že tady není, že proti sobě nestojí na výročí vlastně založení teda republiky, že proti sobě nestojí dva projevy, třeba teda projev lídra opozice a projev premiéra, které budou jiné. Jistě by mě zajímalo, ale místo toho vlastně kontraproduktivně dochází jenom k napadení jednoho projevu, vytržení částí, jejich teda analýza, rozebírání po slovíčcích. A to si myslím, že je politicky kontraproduktivní a že to znechucuje veřejnost. Tyhle osobní přestřelky v Čechách to lidé nemají rádi. Dobře, pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme dál. Ministr bez portfeje Pavel Bratinka chce navrhnout vládě, aby jednala o definitivním obsazení funkce ředitele Bezpečnostní informační služby. Bratinka usiluje o odvolání prozatímního ředitele BIS Stanislava IX. S podporou své strany, tedy Občanské demokratické aliance. Odvolání prozatímního ředitele podporuje i KDU-ČSL. Výkonná rada ODS naopak 9. podpořila. Takže, pánové, o co podle vás v tomto sporu jde? Jde o špatné fungování Bezpečnostní informační služby, která je u nás opředena takovým mýtem, nebo jde čistě prakticky, pragmaticky o to, kdo jich bude kontrolovat a úkolovat? Mě ten spor trochu připomíná jednu scénu z Císařova pekaře, kde Skota provází Rudolfa. A tam je ta kulička šem, skáče po zemi a perou se o ní ti dvorní páni. A Skota říká, to není taková jenom obyčejná kulička, jinak by se o ní ti páni tak neprali. Čili to je jaksi bonmotem. Já jenom si myslím, že je prostě nenormální fakt, že dlouhodobě nemá BIS regulérního ředitele, ale pouze pověřeného ředitele. Potom, že existuje jistá bezkoncepčnost činnosti tajných služeb, to je obecně známo, konec konců potvrdil to nyní minister bez portfeje pan Bratinka, který řekl, že vlastně Rada pro řízení tajných služeb je v rozvalu. A myslím si, že je to samozřejmě chyba v době, kdy krachují banky, kdy organizovaný zločin, my se stáváme cílovou zemí organizovaného zločinu, nejenom transitní zemí. Čili, že tajné služby samozřejmě se tím musí zabývat, musí mít koncepci a ta koncepce, že musí být řízena vládou. Čili máte pocit, že to je věcný, že tento spor je věcný? Ne, já myslím, že rvačka o tu kuličku. Ne, prosím vás, ještě bych řekl jednu věc. Chtěl bych připomenout, kdy vlastně, tam je to hlasování 8-7 ve vládě ODS kontra koaliční partneři. Já bych chtěl připomenout, kdy tento problém vznikl. Ten problém vznikl tím, když pan ministr Kalvoda tehdy prohlásil, že BIS je zneužíván ke sledování politických činitelů a bylo to v téže době, kdy se prolákla aféra 52 milionů, kreditní a průmyslová banka, pana Moravce a tak dále. Čili myslím si, že tam je i určité, jsou tam jaksi z minulosti problém. Co mě na celé té věci ze zásady ruší. Nikdo se nebaví o konceptu, nikdo nepředhazuje devátému, že by to neuměl, nebo mu prostě formální závady pracovní. Všichni prostě, je to prostě o něčem jiném. Čili musíme
Samozřejmě je otázka, jak rychle jmenovat, udělat šéfovi definitivu tak důležitého úřadu. To je podstatné. Ale nejpodstatnější je otázka zkoumat, jak pracoval a vytvořit jasný koncept. A dokud tento jasný koncept nemáme, budou tyhle věci vznikat. Samozřejmě. A my to potřebujeme nejenom proto, že prostě se samozřejmě stáváme zajímavou zemí, nýbrž prostě z toho důvodu, že existuje, že svět není úplně jistý a bezpečný a že my potřebujeme chytrou tajnou službu. Čili podle vás jde skutečně o ten moment, kdo to bude kontrolovat. Je to tak? Já si myslím, že kontrola je ze zákona jasně dána. Teď je o to, aby tam bylo prostě, aby tam byl pracovní koncept. No dána, ale jak se ukázalo, tak asi zcela nefunguje, protože ta rada se nesešla a tak dále. Není úplně ředitele BIS, má říct vláda tyhle ty věci nijak neprojednávala, není schopna se na tom dohodnout. Je tam vidět, prosím vás, i jeden problém, který je hodný zaznamenání. To znamená, že se táhne třeba kauza Valis Kožený. Stále se vlastně ve veřejnosti kolují fámy, že pan Valis, jakožto agent BISu, schromažďoval jakési informace o ústavních činitelích. Není to do dneška vlastně rozmotáno. Myslím si, že to neurotizuje zbytečně politickou scénu. To by mělo konečně transparentně, by se ta fakta měla položit na stůl. A měla by ustát válka policistů, prosím vás. Já si myslím, že je jednoznačně třeba podpořit nejen v tajných službách, ale vůbec v těch otázkách boje proti organizovanému zločinu. Všechny kvalifikované, čestné policisty, když sledují ten malér, který se stal ve věci důstojníků Gregory a Jiřího Svobody, mého jmenovce, to je veliký malér. A z jakého důvodu odchází kriminální rada Doucha? To spolu souvisí všechno, víte? No všechno souvisí se protože všima. Koncepce bezpečnostní, obecně bezpečnostní. Bezpečnostní koncepce je koncepce samozřejmě, která souvisí s úlohou tajné služby, ale přesto tajná služba se stará, tak říkajíc, o brambory a policie o špenát. Čili to je rozdíl. Dneska se bavíme o bramborách. Čili já se domnívám, že bychom měli jaksi jednoznačně usilovat o vyjasnění této záležitosti, ale koncepční, to znamená, a ne, jak se říká, personám, čili zamířeno na osobu, ty jsi byl tehdy tam, ale k věci, to znamená k fungování té služby a k její výkonnosti, eficienci. Dobře, jenom vrátil tady panu kolegovi, panu velvyslanci, bych vrátil to výrokem pana ministra Bratinky, který to replikoval, tak mohu jen vyslovit lítost, proč vláda nepostavila koncepci již před 3 lety a proč se tím tehdejší předseda rady Václav Klaus nezabýval. Ale vy jste sám řekl, že tehdy měli, tam byly jisté problémy, tak asi... Pane, pojďme teďka věcně trošku. Kdo si myslíte, že by měl ukolovat zpravodajské služby, protože to tady není úplně jasné a kdo by je měl kontrolovat? Další věc je, kdo by měl být ředitelem? Zda by to mělo být stranicky nebo ne? Určitě ne speciálně stranické grémium. Ředitel tajné služby je prostě na slovo vzatý, musí být na slovo vzatý odborník s bezobčanskou bezúhonností a dlouhou zkušeností. A samozřejmě čím méně stranicko-politických hádek na toto téma, tím lépe. Pro tu tajnou službu. Dobře, kdo si myslíte, že by měl ukolovat tu informační službu? Tam jsou modely nejméně 3 různé. Možná všechny fungují, jeden z nich si vybrat. Ano, máme prostě parlamentní krém, můžeme mít prostě vládní a můžeme mít ještě třetí model prostě daný politickými nezájmy, nebo skutečnými konstelacemi země. Já myslím, že jednoznačně by samozřejmě úkolovat měla vláda ředitele tajné služby a tajnou službu, to je jednoznačně, protože to součást exekutivní, když to ten parlamentní model, tam myslím, že otázka kontroly. Nepřímé kontroly, to je politická kontrola. Myslím si, že parlament nemůže uplatňovat, jakože nemůže úkolovat tajnou službu. Ne, ale schází se jednou za čas a říká, co... V tom problému, ono to souvisí s tím předchozím tématem, že trošku na té politické scéně tady sice v ústavě my deklarujeme oddělení zákonodárné a výkonné moci, ale ve skutečnosti vidíte, že v poslední době jakoby se rozmáhalo ukolování vlády parlamentem a jakoby se stírala
to je hranice to je mezi zákonodárnou a výkonnou povahou nynější menšinové nebo většinové. Je to dobře, vy říkáte, že by úkolovat bezpečnostní informační službu měla vláda? Abychom si rozuměli, úkolovat, to znamená, Franto, jde tam, to může dělat jenom vláda samozřejmě. Máte pocit, že někdo úkoluje teďka, nebo máte nějaké informace o tom, jak to funguje? Pane kolego, jako státní úředník, i kdybych je měl, tak je nemůžu přiznat. A já jako soukromník musím říct, že tajné služby jsou tajné, také o operacích nic nevím. A myslím si, že pan ředitel devátý je možná odvoláván právě proto, že je dekonspirován, že každý ví, že je náměstkem ředitele, že je pověřeným ředitelem této služby. Dobře, kdo by měl stát v čele BIS? Máte pocit, že víte o nějaké, jednak jaksi funkčně, pan Gruša řekl, že by to neměl být straník, že by to měl být odborník. No bez pochyby by to měl být odborník, že jo? Je tím, ale je tím prosím, to pan devátý, žádné, nebo ne? Ne, ze zásady se nevyjadřuji od k tomu, kdo, co nemá dělat. Ano. Prostě to by bylo nefér, čili... A když se mě budete ptát, kdo... Nezlobte se, já jsem vás Já si myslím, že třeba analyzovat práci tajné služby za to uplynulé období, jestli že se osvědčil, já jsem nikde nečet, že se devátý neosvědčil. Ano, je třeba analyzovat činnost tajné služby. Máte pocit, že trošku by mohl být tím obětním beránkem na té šachovnici tady různých zájmů a sil uvnitř koalice třeba. Podívejte se, to riskuje každý, kdo je v nějaké významné funkci, že se jednoho dne stane vlastně průsečíkem zájmu, na kterém se ty zájmy střetávají, čili může se dostat dneska panu devátému, zítra někomu jinému. Dobře, pánové, děkuji, pojďme se podívat na další den. V České republice začala zákonem oficiálně vymezená volební kampaň kandidátů do Senátu. Do souboje o druhou komoru parlamentu vstoupí v 81 obvodech více než 500 kandidátů. Podle průzkumu veřejného mínění však většina voličů považuje Senát za zbytečný nebo nezná jeho pravou funkci. Agentury předpokládají volební účast výrazně nižší než při posledních volbách do poslanecké sněmovny. Pánové, myslíte si, že jaksi případný nezájem voličů o senátní volby je normální jev, nebo že to je něco, co signalizuje něco nedobrého, řekněme, o demokracii v této zemi? Já bych chtěl říct tomhle voličům, necháte-li to na jiných, zužujete prostor demokracie, jděte k volbám, ať už... Dobře, to je vzkaz voličům, ale proč, ale jak vidíte, ten objektivně ten nezájem je, jaksi ten zájem je menší. Tak ten já mám pocit, je... že... Pardon. Nezájem je mimo jiné podle mého vyvolán třeba tím, že je to teda systém většinových voleb, s kterým tady nemáme vůbec žádné zkušenosti a ocenili to teda i do jisté míry kandidáti. Nekonají se ve valné většině obvodů, se nekonají veřejné diskuze kandidátů. Já slyšíte můj hlas, já je konám. Myslím ale kandidátů, kde by se představili ty kandidáti a tím se stává, já to vidím na Vinohradech a Žižkově, kde kandidují, že vlastně mizí trošku, ti někteří kandidáti se schovávají za sukně svých stranických lídrů a čekají, že tam vyveze výtah, vlastně ten stranický výtah. Já si myslím, že občané by měli mít právo, tak jak je to všude, kde se uplatňuje většinový systém, postavit si ty kandidáty vedle sebe a oni by řekli, jakou mají koncepci. Dobře, ale ten menší zájem, je to věc jako normální, nebo máte pocit, že tady je důsledkem nějaké apatie, nedůvěry v politiku, že to signalizuje něco nedobrého? To má tak asi pět příčin, jestli se nemýlím, tři mohu vyjmenovat. Ano. Je to nová věc. Je to většinový systém. A je to prostě krátce po volbách, napínavých volbách, takže se to dostalo do úplně jiného světla, než to původně mělo mít, do rozvodněných. To jsou tři příčiny. Ale to by mohlo mluvit ve prospěch toho. To by mohlo mluvit ve prospěch, kdybychom neudělali třeba tu chybu, že jsme vlastně delimitovali 101 kandidátů na základě prkotin a takže ty lidi řekl, o čem to je vlastně, že jo, a tak dále. To všechno prostě nepřespělo tomu. Ale znova říkám, ta věc je významná. Pro demokracii to patří k solidní demokracii, je to prostě nevynalézejme třínohého koně v naději, že bude běhat lépe než čtyřnohy. K fungující demokracii patří druhá komora a druhá komora se stará o kontinuitu. Průběžnost politického systému. Možná, že kdybychom v únoru 1948 měli senát, tak si to mnozí ještě rozmysleli v druhém kole
A ten počet možná nekoná. Mám-li to shrnout, takže ani jednoho z vás prostě taková ta signalizující nižší účast, menší zájem voličů zase nijak neznepokojuje. Není to nic, že byste měli pocit apatie. Senát bude muset prokázat, že k něčemu je pomocí svých senátorů a voliči budou muset vědět, že zvolili třeba špatně nebo že tam měli jít po druhé. Já si myslím, že do jisté míry ta apatie je výsledkem toho, že proběhly parlamentní volby, lidé očekávali, že se po nich situace uklidní a dojde k racionalizaci politiky. Ano. A vidíte, že od toho června se vlastně nic nestalo. To znamená, tam sice je jakási menšinová vláda, většina v parlamentu, ale vybíjí se všechno uvnitř toho parlamentu. Má zkušenost z kampaně, já nevím, jak vaše je, že lidi od toho očekávají velmi mnoho, že se dobře koukají na kandidáta, že s ním chtějí mluvit, že si cení toho, že s nimi za nimi přijde a tak dále. To znamená, já vůbec nevidím ty šance špatně. Za předpokladu, že ovšem těm zvoleným senátorům za dva, tři roky se podaří ten senát také dát mu skutečnou hodnotu. Ukládali byste, většina lidí možná ani neví, že třeba bude muset jít dvakrát k volbám, kdyby v tom druhém kole, které bude rozhodující, byla voličská účast nižší než 50%. Pokládali byste to za alarmující nebo ne? Pokládal bych to za nedobré znamení, ale to by mě mělo k tomu, abych o to intenzivněji politicky pracoval právě s těmi voliči, protože o voliče jde. Suverénem v demokracii je volič a my se o něj musíme víc starat. My se musíme víc starat o jeho názory. Já to zjišťuju prostě každý den, že volební kampaň všech politických stran bez rozdílu je dělána ve starém smyslu. Oni přicházejí a nosí něco ze zhora, místo aby se ptali dole. A když se tohle změní, tak se ty volby do Senátu vyplatily už tím, že budeme muset všichni bez rozdílu stran změnit tuto techniku. Zajímá mě váš názor, pane Vávra, když vy mě máte volit. Tak. Já si v podstatě tohle můžu podepsat. Myslím si zároveň, že by si měli voliči uvědomit, že i když se nezúčastní voleb, tak Senát stejně vznikne. A že pak jakési další reklamace, to znamená říct ten Senát a teď jsou tam lidé, které my jsme tam vlastně nechtěli a co ten tam rozhoduje, je to už pozdní lamentace a bohužel by to byl takový ten české hospodské kverulantství. Demokracie je o tom, že teď máte šanci, nejvyšší svrchovanou šanci, projevit svou vůli. A my nesmíme šít všechno tak horkou jehlou, jako jsme to dělali se spoustou zákon, mluvíte o bankovnictví, mluvíte o tom, ty zákony jsou všechny spíchnutý takhle narychlo, takže my máme zákon, který nám umožňuje, abychom si půjčili ve vlastní bance peníze, to je neslýchaný zákon samozřejmě. Rozumíte? A to by v Senátu, tomu by mohl Senát napříště zabránit, protože ty lidé to čtou a říkají, přátelé poslanci, tak takhle ne. Dobře, je ta kampaň, vy máte zkušenosti, spíše o těch věcech, o kterých jste mluvil, globálních, o kterých nakonec Senát bude, to znamená příprava těch zákonů, anebo spíš o těch komunálních. Je to velmi logicky, protože podívejte se, senátor je volen v jednomandátovém poměrně malém obvodu a bude tudíž nejvyšším ústavním činitelem, který bude mít ale možnost zastupovat zájmy toho obvodu svého. Jde o relevantní způsob zastupování. On nemůže například slíbit panu Vomáčkovi v Dolní Únhošti vodovod, ale může slíbit že bude vrhat světlo na problémy Dolní Únhoště a že tam bude jezdit, bude mluvit s těmi lidmi a přenášet to dál. To může dělat dokonce účinněji. Já si navíc myslím, čili že je to prostě kombinovaná. Dobře, ale bude moc hájit jeho zájmy jenom pokud jde o ta celospolečenská témata. Prostřednictvím kanceláře. Dobrý senátor bude jistě mít příležitost zajít za panem Vávrou a říct mu, a když tam bude velký problém, tak tam přijede pan Vávra a říká, pane senátore, jak jste tohle připustil? A říká, já, že jsem to připustil, to udělali ti to. A nebo řekne, já. Já si myslím, že bude existovat kancelář senátora, prostřednictvím které je možné shromažďovat vlastně problémy toho obvodu a já pochybuji, že by třeba ředitel, státní návladní, přednost okresního úřadu, nekomunikoval se senátorem, který je zvolen v tom obvodu a odmítal s ním řešit problémy, které trápí ty občany v tom volebním obvodu. A když se senátor zeptá, jak to bylo tam s tou autonehodou,
že ten pan předseda, já nevím čeho, všeho prostě nakonec odjel a nic toho nebylo. Když se zeptá senátor, je to něco jiného, než když se zeptá... Dobře, čili tady máte pocit, že ta kampaň tak, jak je vedená, to znamená jak z té komunální úrovně, tak i pokud je o ta celospolečenská témata, že jak si vlastně odráží možnosti senátorů. Ano, ano, já si myslím, že hlavní chvíli, problém je těch senátorů, ano. kteří by... Jak si vzali doslova to, že mají řešit jen tu velkou politiku, zase znova se pustí do té velké politiky a nechali by se zavřít do toho Valštejnského paláce a tam ty lahůdky vykutnávali. Jako přímo zvolený poslanec, musíte tam mít svou kancelář, musíte tam mít svou adresu, musíte s těma lidma mluvit a musíte si od nich i nechat vynadat. A to je úplně něco jiného. Dobře, pánové, děkuji, pojďme se podívat na další den. Vedoucí činitelé renomované mezinárodní finanční instituce Nomura vedli jednání s představenstvem Investiční a poštovní banky a s představiteli České národní banky. Podle tiskového mluvčího Národní banky Martina Švehly šlo o přátelské setkání, ze kterého nevzešly žádné závěry. Podle informací z finančních kruhů má Nomura zájem vstoupit do IPB a odkoupit více jak 31% jejich akcií. Takže, pánové, má být ten státní podíl v těch velkých bankách prodán, první věc, a má být prodán zahraničním investorům? Ono to, prosím vás, není tak jednoduché, ono to někde také nejde. To znamená, ku příkladu, problém je u ČSOB, kde je nevypořádaná pohledávka ze slovenské strany. Tam, kde to jde, mluvíme o IPB, řekněme komerční banky. Já doufám, že se pan kolega tam mýlí, když říká, že to bylo jenom nezávazné jednání. Já doufám, že to bylo jednání velmi seriózní, protože se nejedná o to, aby podíl privátních bank přece jenom postoupil, protože v těch takzvaných, kde je přece jenom účast státního kapitálu z dob před, ze začátku naší reformy, existuje velká neprůhlednost té věci. A když přijde pan Nomura, řekne pánům z té banky, karty na stůl, pánové. A všimli jste si, když to řekl, za týden už hlásili, že mají tyhle a tyhle. Čili to vidíte jako pozitivní, vidíte to jako pozitivní věc, která jaksi projasní vztahy a fungování těch bank. Co by neudělal domácí kapitál? Co by neudělal domácí kapitál? My jsme se do určité míry izolovali od celé řady osvědčených kontrolních mechanismů a to se tímhle způsobem musí konečně nahloda. On ten problém, který zaznamenal The Economist, tak je u IPB specifický, protože jak víte, v létě už proběhly zprávy, že už de facto proběhla spontánní privatizace. Ano. To znamená, že vlastně management této banky již vlastní dneska rozhodující většinu v té bance. Čili tady je otázka, z jakého důvodu Nomura, která je nepochybně to jaksi jeden z nejvýznamnějších investičních ústavů světa, tak z jakého důvodu on se zajímá o pouze tento kontrolní balík, který vlastně jí umožňuje pouze určitou blokaci, nikoli rozhodování cíle. Pane kolego, já bych rád citoval jeden detail z této transakce, kdy generální ředitel Tesař prohlásil, že Nomura by měla být smluvně vázána v případě prodeje svého podílu realizovat tento prodej vůči československému státu nebo československým subjektům. Čili některé zdroje naznačují, že by mohlo jít o to, že jde o to vlastně vytáhnout teďka tu zlatou akcii státu z toho z IPB a vrátit jí vlastně managementu. Chcete říct, že to je jaksi nastrčená, může to být potvrdit jaksi status quo. Nastrčená transakce? Mohlo by o to jít, ale pane kolego, Nomura si nenechá nic podstrčit od nějakých eventuálních českých šíbrů, to je jedna z nejzkušenějších. Tam nejde, že by si nechal podstrčit, on provede regulérní... Jak vy souhlasíte s panem Grušou, nebo nesouhlasíte, pokud je o to, že zahraniční banky, že je pozitivní, pokud by státní podíl zprivatizovali zahraniční banky, protože to mimo jiné i přinese jakousi projasnění toho fungování. Pokud převezme třeba ve spořitelně ten podíl Deutsche Bank, no tak není o čem mluvit, to je zaručený bankovní ústav, jde o to, aby... Čili i toto vy vidíte rovněž pozitivně. No, ovšem, že ano, protože renomované a důvěryhodné... Představy, že kapitál nezná hranice, že se pohybuje podle příznivých podmínek a průhlednosti poměrů politických a hospodářských a hledá
uplatnit. Já bych hlavně řekl to, ano. Co řekl pan velvyslanec, bych zdůraznil, že totiž tady je vlastně etické normy, těmi domácími bankéři často jsou vlastně nejsou ctěny, kdežto velká banka, když jsem řekl Deutsche Bank, si nemůže prostě dovolit udělat transakci, která by byla neetická. S německými partnery, kteří říkali, my bychom tam šli, ale tam je to přece jenom nepřehledné. Budete nám garantovat to a to, já říkám, jako velvyslanec nemohu, ale budu se pokusím se na to upozornit. Čili ta neprůhlednost je určitou překážkou. Ta neprůhlednost a transparence je dána prostě dramatickým začátkem českého a československého financování prvními třemi roky. Všechny věci, o které dneska řešíme, se odehrály tehdy. Všechny ty transakce, ke kterým přicházíme, se odehrály tehdy. A všechny ty horkou jehlou ušité zákony byly schváleny tehdy. My dostáváme teď nepříjemný účet. Já bych řekl jednu poslední větu. Ano? Prosím vás, v tomhle tom jako na adresu vládní koalice, což mě mrzí, aniž to jaksi já nechci nějak využívat. Ale problém je, že vlastně první banka, která padla, byla Bohemie. Já jsem u toho byl poměrně velmi blízko. Upozorňoval jsem na to tehdy ministra vnitra, parlament, včetně opozice. Nikoho to nezajímalo. A tými žděrami byly vytunelovány další banky. Ta nečinnost v této sféře přinesla velmi těžké ztráty, když si vezmete, že v tom bankovním systému úpad se dneska vlastně ztratilo 100 miliard. Korun, což je ekvivalent 8% hrubého domácího produktu z roku 1995, to si myslím, že je velká ztráta. Ta věc je ještě komplikovanější. Při svém nedávném obědě s šéfem německé banky jsem se právě ptal na tuto věc. Říkal, no tak statisticky a čistě to samozřejmě nic neznamená. To je přirozený proces vývoje bankovního systému, kterým jsme my po válce prošli také. Něco jiného je ovšem, a s tím souhlasím, je dopad na lidi a psychologickou situaci v té společnosti. A tam je průhlednost prostě prvním krokem, který potřebujeme udělat, aby obyčejný Čech, který nese svůj pracně uspořený peníz do té banky, ty nízké vklady, aby měl pocit, že prostě se na to může spolehnout. Když jste oba dva mluvili o té průhlednosti, myslíte si, že by stát, ono to s tím trochu souvisí, měl bránit tomu, aby banku vlastnili firmy, které zase patří té bance? No to je samozřejmě. Já jsem tady řekl, že prostě ty zákony a tak dále, banky prostě právě ty privátní musí být, tady musí být určitá disparátnost, určitá plocha, kde se věci nekryjí. Aby to bylo jasné, že my si nepůjčujeme jednu 100 korunu třikrát a vám až pak skončí. Tady je třeba vzít potaz, že skutečně vzniklo cosi jako bankovní socialismus. To znamená, že banky, vlastní fondy fondy vlastní dneska celou řadu podniků. Já si myslím, že tento řetězec je třeba přestřihnout, protože přece, jak si pan velvyslanec má si jaksi daleko kvalifikovanější informace, ale v zahraničí především podniky jdou na trh s akciemi, kdežto tady jdou vůči bankám a žádají úvěry. No, tak rizikové úvěry přece renomované banky vůbec nedávají do toho vstupují. My jsme uvěrovali spoustu věcí v těch prvních letech a teď se nám to nevyplácí. Ústavy, ano, teď se dostáváme k další věci, která se odehrála tento týden. Guvernér České národní banky Tošovský řekl, že problém je také v tom, že v poskytování úvěrů v letech 91-93 bylo pod silným politickým tlakem. Politici tlačili na banky, aby prostě poskytovali úvěry, které třeba nebyly tak jištěné a tak dále. Jak vy vidíte tento problém? To není nic jednoduššího, než se ho zeptat příští týden nebo za 14 dní, abychom se o tom bavili zcela konkrétně. To by po osvěžení politické situace určitě u nás přispělo. Já jsem pro. A samozřejmě tam je potřeba sáhnout zpátky do těchto let a vyvodit z toho konečně závěry pro další legislativu. Dobře, myslíte, že to je možné, že má pravdu, nepochybně ano, protože ten politický tlak je přece známý z výroků jak pana ministra Dlouhého, tak pana ministra Kočárníka, že banky málo riskují, musí riskovat i svou pověst v zájmu privatizace. Na druhé straně já ale říkám, kdo podpisuje, kdo jednou připojí podpis, ten je zodpovědný. Princip to nezávislosti znamená, to, že bank na státu ano. Je prostě cosi, s čím nemůžeme, nesmíme hýbat. A co musíme utvrdit. Čili máte ale pocit, že byl porušen tady. Já si myslím, že byl porušen spíš mentálně.
Jak si, že se všichni považují ten stát za cosi, u čeho si můžou půjčit ze socialismu. Pane velvyslanče, já bych tom, aby hospodařili. Jestli dovolíte, nesouhlasil, že v té době byl podíl státu v těch bankách takových, že on stát mohl v té době zasáhnout a třeba ředitele, který by měl pocit, že vlastně závisí na tom ministrovi, že ten ministr je schopen vyvolat jeho odvolání. Čili jistě psychologický tlak na rizikové úvěry, kterých je dneska asi těch 30% klasifikovaných úvěrů, tady politický byl. Aha. Jiná věc je, že i bankéři z tomu tlaku podlehli a to je jejich prostě problém. To je takový mentální stát, je něco, co vlastně je někde mimo mě a ne já jsem toho součástí. Tohle máme v mentalitě, přenášíme si to skoro všichni sebou a to se musí prostě... Ale je ta odpovědnost spíš na těch politicích, kteří tlačili, nebo na těch bankovních úřednících, kteří to podpisovali a dávali to? Právě je odpovědnost u toho, kdo podepisoval. Ale prosím vás, ze zákona ze zákona je třeba říct, že tam jsou ty složité mechanismy, které musí prokázat dneska úmyslovost od samého počátku a ta legislativa toto zaspala. Protože tam je, to je nedbalost při správě cizího my majetku. My první, co budeme muset udělat, bude prostě tady změna. Se na ty věci podívat. Změna zákonu. Dobře, pánové, děkuji, pojďme na další den. Ceny akcií na tuzemském kapitálovém trhu prudce klesají. Odborníci na kapitálový trh jsou přesvědčeni, že velký podíl na současném propadu cen má nedůvěra zahraničních investorů v tuzemský trh. Makléři ještě nedávno předpokládali, že impulzem k obratu se mohou stát senátní volby. Podle zástupce společnosti CS First Boston Jakuba Diby to však na dlouhodobý obrat k lepšímu nestačí. Kdyby však vyhrála sociální demokracie, mělo by to pro celý trh neblahé následky, tvrdí Diba. Takže pánové, myslíte si, že může ten odliv zahraničních investic souviset s růstem nebo volebním úspěchem sociální demokracie, nebo jde o důsledek té neprůhlednosti, o které jsme mluvili? Zase pro všechno na světě vždycky nikdy nenajdete jenom jednu příčinu. Jisté však je... Dobře, zkusme je trošku seřadit podle důležitosti. Podle důležitosti. Čili jisté je, že kapitál, na to je krásné německé přísloví, je plachá laňka. Ta nejde do lesa, ve kterém se hulváti mlátí do stolu, a nadávají si prostě významní státní činitelé, a kde je prostě na každém kroku. Čili my musíme toto změnit a má to význam. A ten politický karbanátek, který upletli sociální demokrati jako politický program pro hospodářství, je něco, co je prostě nestravitelného. A výsledkem je, že každý, kdo by do toho měl kousnout jako podnikatel, investor a tak dále, si radši počká, až se situace vyjasní tak, či ona. Ne, počkejte, já bych to tady hrubě nesouhlasím. Já si myslím, že skutečně ta neprůhlednost trhu, to není žádný sociálně demokratický karbanátek. Já myslím, že tady pracují insideri, to znamená, že se zneužívají privilegované informace na trhu akcí. To samozřejmě je, já jsem se seznámil, třeba tady přednášel specialista na finanční problémy, pan Gerard Levy, právník z Británie, který mluvil o etice burzovního obchodu a celou řadu neduhů, které má náš, a to není politický, to je prostě morální problém. Tady je volný trh, ale v tom volném trhu jsou někteří, kteří mají rovnější... Jsou volnější než ostatní. Ale samotný program nebo úspěch sociální demokracie si máte pocit, že neodrazuje nikoho. Já jsem mluvil o tom, že jsou tři nebo čtyři důvody. Jeden z nich je obecná hospodářská situace, každý pohyb burzy třeba v Americe se tady projeví, druhý proti transparence, třetí je politická stabilita země a hospodářský program sociálních demokratů. Tak vypadají všechny analýzy politické. Se sociálními demokraty nesouvisí třeba to, že letos dojde k propadu obchodní bilance o 160 miliard korun, že je prognozován, jestli bude extrapolována ta křivka, tak bude příští rok 270, což je 8% HDP. To je všude ve světě vydáváno vlastně za kritickou hranici pro ekonomiku. A to si myslím, že ty investory odrazuje. Ten propad obchodní bilance, investory mluvím to je týdně. Velký problém. Ano, já s těmi investory mluvím jednou týdně, tak vím, co je odrazuje. Odrazuje je prostě politická patová situace v zemi, čili oni, i kdyby nejasný další vývoj, nejasný osud politického rozhodování a tak dále,
koncept to, že by se nám mohlo stát hospodářsky to, co se stalo v Maďarsku. Podívejte se na výsledky podobného vývoje tam a dnešní situaci, zadluženosti a tak dále. Nikomu to nepomohlo, protože já samozřejmě s vámi souhlasím, že je velmi ta obchodní bilance nepříjemná věc, ale musíme vidět, jak vznikla. Vznikla z toho, že kupujeme nová zařízení a že investujeme. Nesouhlasím v tom, protože jenom spotřeba dělá 25%. Ale to je spotřeba obyvatel. Ale ta maďarská... To bychom se dostali trošku, ale k jinému spotřeba obyvatel je tak vysoká z toho důvodu, že občané, snížila se jejich důvěra ve spořivost, protože kdyby byla zvýšena důvěra občanů ve spořivost, jistě by těchto 25% sehrálo velmi významnou roli. Naši občané stále ještě spořiví v porovnání s kteroukoliv zemí a mohli by být spořivější za předpokladu, že prostě zachováme trvalý kurz té stabilitu měny, kterou máme, ten jedinečný výkon politický, o kterém já, a prosím, protože jsem nečlen jakékoliv strany, tak vnímám naši chválu prostě, které se mi občas dostává a je tomu tak, že jsme chváleni, tak jeden ze základních znaků je stabilita měny této republiky. Vy víte jistě, pane velvyslanče, že se celá řada zahraničních investorů obává devalvace, která by mohla nastat po senátních volbách, anebo depreciace minimálně. Se obává devalvace za předpokladu změny tohoto... Jak vidíte pravděpodobnost té devalvace, když jsme se teda k tomu dostali, to znamená řešení schodku obchodní bilance tímto způsobem? Já jsem ze zásady proti a jsem zcela nekompromisně proti, takže možná vůbec... Já jsem také proti, ale ono to nezávisí jenom na naší vůli. To znamená, ČNB neudrží ten kurz, už vlastně bylo rozšířeno pásmo a minimálně v mezích depreciace už se přidržíme. Kotva, kterou jsme udělali, širší kotva, která tam se ukázala jako velice užitečná. Čili možná, že tímto směrem můžeme jít dál, ale prostě první, proti čemu bych byl ze zásady, je prostě, že vezmete lidem důvěru v jejich peníze, to prostě je nejhorší, co by se dalo udělat. A to jim vezmete v okamžiku, kdy prostě by naše... Je třeba ale proto něco udělat v těch ekonomických rozměrech, to znamená, je třeba nějakým způsobem se vyrovnat... Tím, každému slibujete všechno... Ne, je třeba se vyrovnat právě se schodkem, já neříkám... Že řeknete někomu, tohle vám teď nemůžu dát, protože bilance. Na to nemám. To je vidět, že prostě je tady určité zanedbání pro exportní politiky, to je nepochopná záležitost. O tom si můžeme popovídat jinde. Je to zajímavé, ale pro exportní politiku nemůžete udělat taky na základě dnešního spotřebitele na celém světě zajímají dvě kategorie. Cena a kvalita. Kde to bylo vyrobeno, jakým způsobem jemu upravené. Ale víte, že Italové mají stále afiliace u obchodní afiliace u všech konzulátů. My taky se o to snažíme. Nedá se nic dělat. Dobře, nedá se nic dělat. Pojďme se podívat na sobotu. Podle ministerstva práce a sociálních věcí se v současné době nemůžeme obejít bez zaměstnávání cizinců. Česká republika si však přesto hodlá chránit svůj trh pracovní síly uzavíráním mezivládních dohod o zaměstnávání. Ministerstvo vnitra navíc chce zpřísnit podmínky pobytu cizinců na našem území, protože někteří imigranti se na místo prací zabývají spíše nebezpečnou kriminalitou. Ministr vnitra Jan Ruml očekává v této věci střet s ekonomickými ministry. Pánové, všichni čekali v době transformace ekonomiky nedostatek pracovních sil. Naopak očekávali nezaměstnanost, omlouvám se, očekávali nezaměstnanost, výraznou nezaměstnanost. Místo toho máme nedostatek pracovních sil a potřebujeme pracovní síly dovážet. O čem to svědčí, pane kolego? O určitém dynamickém růstu. Ano, já bych zase řekl, že to třeba svědčí protože produktivita práce je stále nízká. Vidíte, jak se rozevírají ty nůžky mezi mzdami Kde? Záleží na tom, jak se firma... globálně ve velkých firmách a v ekonomice. Čili já myslím, že teprve až dojde k těm strukturálním změnám, tak se určité dopady na zaměstnanost projeví. Dobře, ale čím si vysvětlujete, jinak... že teď, že prostě Češi určité práce prostě nechtějí dělat? Není jenom tím, že nechtějí dělat, víte, je to tím, že ti gastarbeitři jsou levnou pracovní silou. Oni pracují za daleko méně než Češi, podnikatelé za ně nemusí často odvádět sociální důchodové pojištění.
ale to riziko, že k nám importují organizovaný zločin, je tak velké, že si myslím, jsem v tomto, jak si zajedno spíše s panem ministrem Rumlem, než s panem ministrem Vodičkou. Já si myslím, že ano, navíc v Německu, což potvrdí pan velvyslanec, nebo ve Francii, jenom o patro níž, projevuje ano, ten problém potom ksenofobie, že jo, jakmile dojde k hospodářství a depresi. Je to v podstatě začarovaný kruh. Vy, abyste prostě ty kvóty, to je správné řešení, ale ty většinou nestačí, protože ten zájem o tu práci tady, o tvrdou českou měnu, je tak silný, že prostě když uděláte určitou hranici, okamžitě se pokusí nějaká organizovaná skupina ji prorazit jinými metodami. Tím vlastně automaticky produkujete tu kriminalitu, o které mluvíte. Na druhé straně my nemůžeme jít prostě nad určitý počet. Čili jak čelit této kriminalitě? No, tam se dá čelit jedině tak, že budeme čím dál tím méně potřebovat nekvalifikované práce. Že budeme se orientovat na chytré produkty, na sofistikované výrobky. Na tohle všechno můžou dělat počítače. Ale, dobře, ale ve stavebnictví nebo někde se neobejdete zatím. Já si myslím, ale že vy podceňujete i tam, ale pak můžete limitovat. Pak můžete limitovat, když víte, že jich potřebujete skutečně jenom 20 000 nebo 250. Ale já myslím, že v té zahraniční pracovní to znamená, že se bez toho neobejdeme. Při světě bez hranic nemůžeme vyhnout tomu, čemu se nevyhne žádná společnost. Že někde někdo tutéž práci stejně dobře tu dělá za desetinu toho, než jsou lidé ochotní dělat. Dokud prostě se to nesrovná, ta životní kvalita tam s tou naší trochu, tak to bude trvat. Čili my musíme mít zájem pomoct i těm trochu. Než se vyrovná životní úroveň naše a Ukrajiny, to je asi přes hranici našich životů. Přesto tady myslím, musí si být, že ten import těch přistěhovalců je často způsoben nejenom tím, co vy říkáte, že se zvedneli se ta laťka dovozních kvot, takže vlastně tady bude ilegální přistěhovalectví. Já si myslím, že musíme si být vědomi toho, že jsme se stali cílem celé řady skupin organizovaného zločinu. Čili dnes sem jezdí celá řada lidí, nikoli proto, že tady chtějí pracovat jako zedníci, ale protože tady chtějí distribuovat drogy, že jo. Čili já si myslím, že tady musí být kontrola dovozu těch pracovních sil. Dobře, ale co dělat proti nelegálním přečovalcům, kteří zřejmě vždycky budou? I když to nefunguje, tak myslím si, že i u nás musí být totéž, co je v Německu, to znamená readmisní dohody, které ty nelegální přistěhovalce. Protože jsem vyjednával readmisní dohodu, vím, jak dlouho to trvá, než se vyjednala mezi námi a Němci a jak dlouho to bude trvat. Čili my musíme počítat s tím, že po určitou dobu musíme hledat taková opatření, která prostě tu věc regulují teď. A to znamená, my musíme hledat určitou. Tam ty kvóty musí být přiměřené skutečným potřebám, tak aby tam nevznikal organizovaný zločin automaticky. A pak kriminalita, cílová země, je něco jiného. Část těch lidí vůbec nehodlá tady dělat něco kriminálního. Ta se sem hodlá dostat, aby si tady vydělala českou korunu, ale a nemůže se sem dostat jinak, tak prostě si zaplatí nějakého prostě pašeráka lidí a už je prostě jednou nohou v kriminálním milie, je vyděratelný a tak dále. Pánové, nedá se nic dělat, čas vypršel. Já vám děkuji za tuto účast v této zajímavé debatě, za to, že jste sem přišli. S diváky se loučím. Hezké nedělní odpoledne a za týden opět na shledanou. Hezké odpoledne, na shledanou.